Zdravím vás, dámy a pánové, přátelé. Tak tohle je něco neuvěřitelného. Jsme na opuštěném jezere. Pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrýho a začínáme, protože tohle je masakr. Let's go. Tak já vás zdravím, dámy a pánové, přátelé, jsme tu někde. A tam někdo jel na kole. Dámy a pánové, masakr tady. Tady normálně pořád někdo je, ale vám něco ukáže, to nepochopíte. Tak tady jsme takhle v jezere, jdeme, jo, a neuvěříte, co jsme tady našli. Limuzínu. Dělám si srandu, normálně limuzína. Ty kráso. To není možné. Dámy a pánové, limuzína, chápete to, v jezere. To je extrém. To je spíš značky Chrysler. To není možné. Podívejte se na to. To je masec. Já jsem v životě v žádnou limuzínu nebyl, takže... Ty krása, děláte se. Tak tohle, dámy a pánové, jsem nečekal. Limuzína v jezere. Tak to jako stalo za to jsem jedno. Já tomu nevěřím. To je neuvěřitelné, dámy a pánové. To byly krávy. To máme za skladiště, ale. Ty klo. To jsou asi na dojení, podle mě na mléko, jako stroje. Asi já si myslím. Určitě. Může nás tu někdo nevykoumí. Jo, čemu projdu a racho do Bronxu. Jak slon. Jdeme dál. Tak tohle, dámy a pánové, je top. Neuvěřitelné. To jako jsem ještě neviděl. Jdeme další část. Jdeme se ještě na tu limuzinu. To není možné. 3,5 litr, 6 ventil, podle krytu, ty světla, kolik by stál. Nějaké informace. Dobré. To teda já. Říkám, to je mazec jako. Podívejte se na to. Toho prostoru, jak je to velké. Tam je na stropě nějaké letky, nějaké hvězdné nebe. To jako je mazec celé. Reproduktory, které už nejsou.
No tak řeknu vám tohle něco neuvěřitelné. Aha, to se dá otevřít. Jo, tam už. Tak si vám. To jsem vlastně už nemohl. Dámy a pánové, tohle je mazec. Jako musím říct, to je něco neuvěřitelného. Jsem zvědavý, co ještě natočíme. Jdeme do další budovy.
co si děláte srandu? Já mám tam dřív. Tak to je masakr. Dvoujádro Atlon. Dámy a pánové, přátelé, tohle si zaslouží odběr, like, komentář, tohle je neuvěřitelné. Fotografie. Jsem se ani nevzal ještě náhradní baterii, že to budu muset natlačit na telefon. Tak jsem si všiml, ty kraso, ten krásný ten sáko. Pěkný filmek. A toto mě zvědáme stará ty masec. Dostal jsem tomu není, ale není.
tady bych fakt nechtěl. Zatím. Tak dámy a pánové přátelé, my se teda loučíme z tohoto místa. Tohle byl největší, nejlepší úlovek, prostě pan masakr, limuzína, asi neuvěřitelné. No a my pokračujeme dále zase někdy příště. Ahoj.